Mrcha. Já jí říkám mrcho. A ty už jí neříkej kikekety. Koko keke. Nebo jí to On na ní mluví normálně doma. Třeba jí říká do kolečka 3krát zasraný nebesa, to jsou vy. Kde jsou zasraný ty nebesa? Nebo zkumený byly vlastně, viď? A první slovo bude umět, říká hodno, viď? Asi jo. Nebo piča. No, až bude začínat mluvit, tak budete muset trošku brzdit, nebo ona se toho chytí hned. A to se jí bude líbit. No. Prostý slova se jí budou líbit. No. Yeah. A neříkej to. Jo, neříkejte to. No jo. Já zrovna to bude říkat. No. Natáčíš prázdnou místnost, jo? Zpívá prdelka malá. Máma hopej. Nebo rážej. Tak tady všechno necháme, jak to je, akorát uklidím ten dort, já se oblíknu. Dám tam Lindě vodu.